how are you? Cože? Co říká? I'm Jane, what's your name? Fakt netuším, co říká. Problém? Neboj se, angličtinu zvládne opravdu každý. Když jsme se naučili češtinu, zvládneme stejným způsobem i angličtinu. Prosím? Podívej se, jak je to úžasně jednoduché. Do prohlížeče napiš www.uzasna-anglictina.cz a dostaneš se na stránky úžasné angličtiny. Do pole pro přihlášení doplníš svoje uživatelské jméno neboli login a heslo. A jde se na to. Klikni na název kurzu vlevo a rozbalí se ti tam seznam všech lekcí. Nejdříve jenom pozorně poslouchej. You have 14 days to pay the fine. You have 14 days to pay the fine. No, no, no. This is crazy. No, no, no. This is crazy. Slyšíš dvě různé výslovnosti. Muže a ženu. Britskou a americkou angličtinu. Good evening, sir, madam. Good evening, sir, madam. Poslech tvoří nejdůležitější část učení. Poslouchat můžeš pasivně a věnovat se přitom něčemu jinému. Nebo můžeš poslouchat aktivně a při poslechu si číst věty, které zrovna slyšíš. You concentrate on sentences, not just single words. While you are listening to a sentence, every single word will be highlighted on your display. Pokud už rozumíš, tak si zkus v duchu věty napodobovat. Jen v duchu, ne nahlas. Breakfast is on the table, guys. Hurry up. Breakfast is on the table, guys. Hurry up. Až máš pocit, že to už umíš, jako rodilý mluvčí, zkus je napodobovat nahlas. Where do you live, Mr. Coles? Where do you live, Mr. Coles? Uč se alespoň 15 minut každý den a za rok se bez problémů domluvíš anglicky. Stejně jako tisíce spokojených studentů úžasné angličtiny. To vypadá jednoduše. A co to stojí? Jen 6 000 korun. Cože? Tolik? V jazykovce to stojí jen 3 500. No jo, ale jen na půl roku. A tohle je na jak dlouho? Přístup do kurzu máš na 5 let. V jazykovce za tu dobu zaplatíš 35 000. Takže ušetřím 29 000? Přesně. A navíc ani nemusíš nikam dojíždět, takže ušetříš i dost času. Čas mě moc netrápí. Ono se to nezdá, ale pokud to máš do jazykovky 20 minut, tak za 5 let to máš 130 hodin. Páni, s tím už by se dalo něco podniknout. Že jo? A taky se nemusíš nic biflovat, protože se angličtinu učíš úplně přirozeně. A stačí ti na to 15 minut denně. Fakt? Tak to jdu do toho. Jak jsi říkal tu adresu? www.uzasna-anglictina.cz